Čauky mělky na zdar lidi, vítám vás opět u Sims 4. Aprílový video jsem sice nestihla, protože jsem měla jiné věci na práci. Sakra, byla nám spína, ale to je jedno. No, teď to momentálně jednou už asi není, poněvadž se mi zase si seká šipka, mám řekla, seká, jakože sípe šipka. No, to bych teda chtěla vidět. Je to jedno, tady mi jsem si udělal ten přídavek. Jsou to kluby, takže super, super. Takže si změníme vizáže. Teď jde o to, jestli máme šatník. Jo, máme. V minulém videu jsme přece na něj narazili. No, ty si se nám sice přelínu, ale tobě dáme změnit oblečení hezky. Teda ne, to nechceme. Nechceme... A tohle, ano, tohle to chceme. Někam pak nám to jdeš, prosím tebe? No, dobrý. Změníme zase drobet vizáž a jenom na ten večírek. A budu nejspíš muset zakrývat v obrazovku při těch přechodách, když tam bude tma. Poněvadž jste nejspíš viděli můj obličej, což teda nejspíš, ale viděli jste ho. Protože dost svítí a já jsem chtěla natočit nějaký video, aby se taky něco dělo dál. Když minule jsem to kvůli těm baterkám radši zastavila. Každodenní a všechno ostatní kromě toho na večírek mu nechám. To zatím necháme totálně bej, to ještě předělávat nebudeme. Tak koukám, že se nedočká toho, aby to využil na tom večírku, ale to je jedno. Až bude zase s nima, teda u nás, u mých simíků v baráku, tak bude moc. A teď vlasy super přibyly věci, teda vlasy. No vidíte to, aspoň vám ukážu tu texturu, tu ty by mu slušely to, jako musím říct. A teď tu ty mají ze zadu překvapen, ty by mu taky slušely, ale co ten slík, ha? No, když na to tak kouknu, vodou by mu slušel podstatně všechno a nejvíce mi zatím líbí tyhle sty. Nemůžu to změnit i. No ty se mi moc nelíbí, na ty má nějak blbě vytvarovanou hlavu. Ty by taky šly tady takové jak si uvízel, ale víte co, já mu nechám tuty, celkem jako se mi na něm líbí, já jako nechám. A teď prosím s tímhle pryč, a teď něco uvidíte, nějakou hrůzu, takovou klasiku mu dávat nebudu, to tedy rozhodně ne. Ale tohle co si má sluchátkama, to mám nejradši. Tak jaký? Jo, tohle je super. No, mnohem lepší než ten svetr, hrůza. Ten ty mám nejradši z těch. Nasrávačky ty mu zrovna dávat dvakrát nechci. No, super, jej. No, doufám, že má ty vlasy normálně. Dobrý, ještě zkontrolujeme. Dobrý, v pohodě. Já bych si řekl, že bychom mohli Belu předělat. A taky padá nějak líp. Teda ne, že by byla nějaká ošklivá, to jako ne, ale a ti to, no prosím tebe, ženská, kdy to je, jakoby si, jakoby to každodenní žádný rozdíl, no. Říkám, s ní to chce něco udělat, fakticky to chtělo změnu, ale neboj, ty se budeš mít dobře pod světí. No, aspoň, že vím to kecát. Poněvadž někdy je to, no, doplňky tohle to všechno pryč, to pryč, šaty pryč, pryč s tím, na hrdenky, jak bysme odstranit všechno, já tu hrdenku jí dám, že ona je taková pak neslaná, nemasná, jak se to někdy říká u takových typů. Tohle to pryč, dá si totálně změnit. Tady tam taky přibyly superový věci. Ne, to jí nesluší, to vypadá jako nevím kdo. Jo, Katy Perry normálně, helemy. No to ne. Tak
taky ne. Já hledám jako správný. Ona má nějak tak blbej obličej na všechno, tak koukám. Já jí dám buď tu ty, nebo tyhle msty. Jo, tyhle msty, jo. A teď vypadá trošku jako nějaká semenka z klubu, ale ve světlejším provedení. A jako co by, jo, tohle bude bele pasovat. Tak když se na ně člověk podívá, tak byste určitě, kdybyste to nevěděli, tak byste teda určitě vůbec neřekli, že je to Bela, ne? Už se nějaký hustý boty budou? No prosím, to je úplná změna. A jakmile to přepneme zase na každodenní, tak už zase stará známá Bela. No, to říkám, ne? Takže to bychom byli tak hotoví, přemneme si to na něho, protože pak bychom hráli s ní a ona spí, takže bychom si moc nezahráli. A já si myslím, že bychom se s ním mohli přidat do nějakého klubu. Nějak tak, abyste viděli, co ta bonusová, ten ne bonusová edice jako v Domě tisíce dveří, ale ten přídavek všechno nabízí. Ono už je super jenom to, ty přídavky účasy, ale ženský ty tam toho mají strašně mnohem víc než chlapy. Aspoň tak, když to možná trošku přeženu. Tak v 8, teda v 10 účasů víc. Možná, no že zrovna jsem to možná trefila. Možná, že i 12, 13, 15 možná. Jo, a zase koukám na čas a myslím si, že mě honí čas, ale pak si vzpomenu. Že jsme tak asi v první čtvrtině, což je prostě, no, 7, no, to je jedno, 4x7 je 28 a my to máme takhle pár minutek míň. Tak dobrá, ty se, no, ty nejdřív teda půjdeš na ten záchod a pak ti dáme hezky do klubu. A taky tam se mi otevřel jeden novej svět. A tam jsou takový dobrý německý baráky. No znáte to tu klasiku. Cože, ono jich tam tolik? Proč je to tam dvakrát, by mě zajímalo. Tady je to dokonce třikrát. A ochmelci, no tak to jsou vlastně mý synci, tak pořád tato poznámku nemůžeme, protože tam jsou jenom jako prostě dospělí. Tak zkusíme. No dobrý. Ne, já jsem se chtěl přidat do klubových chytrácní. Pardon, to jsem nechtěla. Tak to je pardon. Tak já nevím, co se děje, nějak si nemůžeme přidat. Tak já udělám tohle. Vylezu od těch klubů pryč. Takže tady opustit klub. Ano. A tenhle ten taky, ano. Já bych dala... Jo, požádat tu pozvánku. Na to klikám. To mi teda řekněte. Ono to nějak jaksi nejde, jak jsem to tam... Musela dávat znova, tak nic, stejně dáme cestovat, stejně se podíváme, aspoň mezi tím se Bela jistě zbudí, sice je to vždycky ten záchod, takhle jídlo, ale to je v pohodě.
Doufám, že toto video bude lepší než tamto. Protože já si jako myslím, že jo, když jste viděli ti, teda ne ti, ty účasy a to snad opepřilo. Virenburg, no prosím. Tady mám nejspíš. No nemám, jsem zatím snímka nedávala, teda vlastně dávala, ale pak jsem to jako dala pryč. Jen tak kam půjdeme, půjdu třeba sem. Ne, zemecké zahrady to já nechci. Nějakýho baru. No třeba narvalý náruč. A víte, co by bylo bezva? Takový portál. Krásně bych mohla vzít léz do siníků. A vzala bych si sebou hezky kámen ještě předtím. A vy už asi možná tušíte, co bych s ním udělala, když mám taky v plánu utopit Belu. No tak bych to pak prostě... Ten kámen byl nečekaně hodila. A pak ji pozvekla do našeho bazénu. Aby to vypadalo, že se tam utopila. Pak se tam jako my všichni sebejneme a budeme říkat katastrofa. A pak onem za Mortimerem. Mortimer, stala se hrozná věc. Jaký zahn muž hodil po vaší ženě kámen a pak ji obzvekl do našeho bazénu. No, to je teda dobrý fach jako. Já vždycky místo toho nízké stěny přečtu, co chcete. Teda, co chceme? Nízké ceny? No, to rozhodně. No, galerie, aha. Já si umím vytvořit sami. A když navíc taky sami někdy stává, že vlezu, že chci vlézt do galerie a ona nějak nefunguje prostě. Že to potřebuje připojení. Takže si musím udělat simíka vlastního. No a když to pak zapnu po druhý, tak ono to záhně funguje. To je to samé. Zmáčknu to, zmizí mi Origin. Zase, to já zapnu počítač. Pak to vypnu, zapnu ho znova a on už tam Origin je zase. Tak ono si to z nás trpí šašky. A to jsou mrtvou ve voně. Ve voně? No ve voní. V kvítí luční masy. Tak to jsem pochytila z nějakého seriálu. Samozřejmě, já jsem taky na ty kriminálky Las Vegas, Miami, odložené případy a takhle všelijak. A to je dobrý, já vám tady budu vyjmenovávat asi kriminálky. No hele, takový květináč nekupnout. Jo, a Mortimer jde pak, bác ho. A zase, celá ves se tam seběhne. Kraví rostlinu. Prej, zaklepeme na dveře. Ale co to? Já teď jsem chtěla sem přece. Co to? Já jsem čekal, že se objevím v tom nočním klubu a ono nic. Tak dobrá, já něco zaspívám takovou parodii na parodii. Počkat, musím si vzpomenout, ale vím, že se tam zpívá, teda podle mě se tam zpívá. Co s tím, proč? Aha, nedokončím, ono to ještě není nějak pořádně nainstalovan, že tam něco chybí, ale to je jedno, snad to tady není jediný klub nebo co. Tak třeba, jo. A jestli to nepůjde, tak se na to vyprhneme. Le?
A já tam chci jenom s ním? Hustě, tak aspoň si můžeme prohlínout simíky, který jsem vytvořila. To je z nějaký knihy, jak jsem vám už jednou říkala. Cože, to je tam jenom tohle to? To si děláte srandu, jako teda. Cože, to mi říkáte jako, že za to musím platit? No to mi teda pověste. Já tam nechci s ní. Já tam chci jenom s ním vychytrát s ním taky. No proto. Pane se tam v noční košili taky. Víte co, teď si trošku vyčítám, že jsem tam vůbec jela. Protože furt jenom lezeme a cváně, že nás to vykopne zase. Nebojte se vážně, snad doopravdy v příštím videu už se sem vydáme. Protože jako já nechci moc zase tady furt lozit a byla zase nic prostě, to je dost teda blbý. Víte co? Já na to prdím, počkáme, až tam dojedeme, pak se zase vrátíme a pak šupem zabelu a něco stihneme taky. Pardon, to bylo jako jibí. A nebo taky na jedných stránkách dělá ryba takhle blbfish. Jo, to je ten rybý dědek, co vypadá jako pudink. Již bych vám to nedoporučovala. A to jsem zrovna dělal nějaký seví. To semní nálev. A když jsem k tomu pak čuchla, no taky to nefunguje, jak vidíte. Jen tak to je jenom, my se vrátíme zpátky. Aspoň se dostaneme k Bele, když už tak. Jako, cože, to si děláte s tím? A jo, já musím vybrat semka Karina, já jsem blbá. Já musím se takhle buví, co se zase neděje. Jo, to jsem teda k tomu nálevu čuchla. A div jsem nevomdlela. Protože to tam smrdělo ze záchoda normálně. Tak se to takhle, jsem to otevřela. A pak se to takhle vanulo. Cože, my jako nemůžeme vůbec hrát. To si děláte s tím? Teda já tam bydlím. No tak dobrý, ty to máš ještě na blbý simínku, musíš tady pendlovat po světě. No hrát chceme. Ano. Jako tam mám jakýsi dojem, že jsem cestovala úplně s nikým. Ajej, já jsem to... Co se tu děje? To mi teda pověste, já se asi vrátím na menu, jak to koukám. Co nějaký zmatky. Teď to by to mělo jenom stačit. Cože, já nelze uložit, no tak počkejte, musíme se nějak uklidnit, pamatovat se. No, tak pardon, fakticky se bomluvím, zase nějaký kiksy. Toto, když jsem na nic neklikla. Schválně, že zase vylezeme u té nabídky světu. Schválně, já to tuším, ale zakryju vám monitor, aby se byly napnutý. Takže možná bude nějakou dobu tma. Já jsem se na to video strašně těšila, že už se něco bude dít a ono zase opnic. No tak chce to trpělivost. No dobrý, ono se vám to ještě seká, takže to bude trvat nejspíš nějakou delší dobu. Nebo víte co, já to radši odkryl a se něco děje. No, zamlužila se mi trošku obrazovka, tak vidíte prostě moje, tak to musím očistit. Prosím, já se úplně modlím do nebes. Do nebes. Ha? Cože, to si děláte srandu, kosom čvarec vyblbne, já na to čvukom
Čeru minutu. Je to jednou v pátek, to byl úplně strašný trefak, tak já úplně oddychuju. No a vím, vy jste taky byli při tom. Já nemyslím nějakého 30letého chlapa, prostě z ní přijde. Tak, teď už bychom snad měli normálně hrát. Protože jinak to zase bude jako dobu trvat, než uvidíte další video, že s tím budu muset něco dělat a koumat, jak pak to, že to nejde. Nikam už vydá, že nebudu, protože chci něco provést s tou Belou. Aspoň pusu, když už tak. Jakože, aspoň pusu. Nedáš mu peníze. No, tuto věta jaksi nedává smysl. Ne, on tě nechce, on ti chce schramnout majetek. To by si už měla poznat, co by na tobě taky někdo viděl, když to... Ono, Mordiver, jo, on má peníze, ale je to náhodou nějaký dědek. Takhle to vždycky bývá, že si mladá ženská vezme z bohatýho starého dědka jenom kvůli penězům. Ale co pak, až klep, bačkurama, ne? Tohle ženská se úplně navětvila, tragédie strašná. No tak si ho neměla brát takovýho dědka. No, to je rozhovor, to vám povím teda. Takej ponku, poníká si, ježišmarja, My Little Pony, to je taky horsina, jako myslím konina, jestli to někdo nechápe. To jednou jsem to připravil, jak já říkám, bože, My Little Pony. A teď zpátky k tomu trapasu. Normálně jak se to pustilo, to video, a ještě kdyby ten zvuk neskrsl, tak já úplně si dám kapucu přes hlavu, zacpu si uši a říkám takhle, bože, to bylo úplně na zabití v tu chvíli. Co, už zase? Já chci hrát, vy blbci. No, jako zasmát se teda máte čemu, ale že by se něco dělo s Belou, to teda ne. Jo, děje, jako děje se asi to, že umře. No, za pár videí určitě. Chci hrát? Hele, já vám to říkám. Ha, hudba, drobné znamení, dobré znamení. Skláně, že zase vylezeme tam, kam vylez nechci. Jak se vylez u nich doma? A taky něco provádět s Belou. Hele, ty kosočtverce, nemyslíš si, teda hro, simící, sim střichlo, nemyslíš si, že chci zabít teď, já se s ním chci milovat. A ne jako já, myslím ten simí. No to znělo teda trošku blbě, ne? No F4, otevře ta galerie, to mě zajímá asi, co? Studna, já už jsem radovala. Cože? Ale pomoc. Co to? Co teď? A hej. Vypadá to, že celou dobu asi budu zkoušet. Já vám tak zkusím, jestli to jde tady. A když ne, tak to ukončím. Že to prakticky nemá cenu to dělat furt dokola. Už je to jistě nuda taky potom. A možná ani ne, když tady kecám takové husté věci. Nebo jednou, to už je taková historka. To jsem se zrovna zamkla schválně v pokoji. Přece nechtěla objednout, to jsem samozřejmě byla malá. A pak jsem to odemkla asi napravo a věděla jsem, že se to má odemknout na druhou stranu, ale najednou to nešlo, dveře se zasekly, pak teda jsem musela vyhodit ten klíč a oni si mysleli, že to cinglo, že to spadlo do trávy, takže jako, že se to odrazilo ten prostě chodník, tak hledají v trávě a ono to uvízlo na tom oknu a pak sláva mě vysvobodě a pak řekli nakonec ještě tohle. Horší by bylo, kdyby si se zemlila někde jinde, troš na záchodě. No, to by ostatní museli hodit ven, a co kdyby je někdo přitom nečapal. No, a mě by se mohlo dít, kdykoliv by se chtěl. Já nevím, po čem, když bych se ani neměla z čeho napít. No jo, budu lemtat vodu ze záchoda jako pes, no. No, to. Nebo ne, měl jsem jít předtím na záchod. To by byla teda blbá tradice, teda netradice, takový jako pravěký zvyk. Že se napojí v životě jenom jednou a pak tu samou moč, co vyčúrali, se jí pak zase napili. Možná je to pro někoho nechutný vtip, ale pro někoho možná ne. A jestli je tu někdo,
doma hrát takovýhle vtipy, jo, tak prosím, ať se dělá dál, bez ohledu na to, že se tady furt dělou takový divný věci, že nás to nechce pustit hrát. A možná si to hrát neužil ani bez natáčení. No, já si moc se půjdu stěžovat do krámu, že to nefunguje. No, asi jsem to neměl dát ten přídav. Ježimane, teď mi ještě řekněte, že je to tím přídavkem. Tak mi pověste, co se děje. Já fakticky to nechápu. Tak víte co, já udělám takovou věc. Vrátím se zpátky na hlavní nabídku. No, uložit, ono ani není co. No navíc je to jedno. Já to tam dám, to video, a mezi tím, co se mi to tam bude dávat, tak hned zkusím upravit, dát je tam znova, ale stejně si nemyslím, že tuto video bude patřit mezi ty horší. Dějem bude patřit sice mezi ty horší, ale mluvením bude patřit jako mezi nejlepší. Bože, panenku Mario, co s tím je, krávy? Že jsem vůbec někam cestovala. Fakticky, že to byl nápad za všechny prachy. No už minulý to štovojov. Co je to tady? Co to? O, dobrý sláva, sláva. Bože. Co je to tady? Prýmá košlenka. No jo, aby ne, když ten sama tak... Bafla. Ne, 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 bafla jako baf ze zákoutí. Já myslím, bafla jako douník prostě, no. No teda douník ne. Ty cigára. A zbývá nám už 40 sekund, takže silně pochybuji, že by se to našetlo. Ani ten můj rozklinávací způsob moc nefunguje. Tak víte co, uděláme to takhle. Já už nemám moc času, jakoby. Přesně fakticky už nejde hnout. Takže nazdar, uvidíme se zase příště. A příště to už snad půjde, protože jinak se zblázním asi. Nazdar. Přeji holky mě holky, nazdar lidi. A já už nemám moc času, takže nazdar, uvidíme se zase příště.